또. Takže doufejme, že Nová Dědina spraví si chuť letošní sezóny Olomoucké noční ligy nějakým krásným časem. Chce to do toho šlápnout vepředu, dráv zatím drží a je v pořádku. A holky se rozhodně toho nebojí. Voda už je v pejčkách, teď už to bude jenom na proudovkách. Jak se jí pejčká výpravy, tam se naluje, tam se kresí na ten perčí, ne a ne dolů. Se povedlo. Stálo to mnoho úsilí, to si zaslouží potlesk. Holky, bohužel...